Svěží závan hudební a divadelní produkce Mimo střední proud zanesl do Chomutova už po 10. multižánrový festival Otevřeno. Ten už tradičně odstartovala Základní umělecká škola Tomáše Garrigua Masaryka Chomutov projektem Piráti z Karibiku a neb Korzár. Je to projekt Základní umělecké školy v Chomutově a Music School Chemnitz. Přišli jsme k Pirátům z Karibiku, protože už byli svým způsobem v našem repertoáru našeho orchestru. Mladí začínající umělci, když mají nějakou vizi, že se někde představí, tak je to popohání dál a tím se zlepšují a to je tak trošku cíl je Otevřená. I proto vystoupení žáků nebyl jediný domácí příspěvek. Svůj prostor na Otevřenu dostalo hned několik chomutovských kapel. Na hlavním pódiu vystoupila skupina Whispering of Soul a její členové byli koncertem milé překvapení. My jsme začínali ve zkušebně. To byl vlastně poslední koncert, který jsme hráli, tak byl ve zkušebně a teď to takovýhle jako rozdíl na velkou stage, takže rozhodně úspěch to je. Chomutovské hudební naděje plnili roli předskokanů jednoho z nejvýraznějších hostů Otevřena. Charlie Strait přijeli do Chomutova vůbec poprvé. Když jich přijde tolik a když to ještě znají, zpívají si to s náma, tak to je radost a až jsem byl z toho takový jakoby trochu v rozpacích, že jsem si říkal, wow, to fakt přišli na nás, to není možné. Třinečtí hudebníci nebyli jedinými držiteli ocenění Anděl mezi hosty. Po roce se vrátil objev loňské sezóny, skupina Zrní. Kladenčtí muzikanti si druhé vystoupení náležitě užili. Lepší. Bylo větší tma, to se vždycky líp hraje. Už tak lákavé hudební jmény dochutil český big beat, alternativní rock, electro swing i písničkářská tvorba. Stačilo si vybrat mezi městským parkem, kulisárnou, hřebíkárnou nebo kafé Strada. Stejně pečlivě museli volit i příznivci Thálie. Kdybych byl kurva, vydělal bych tě. Alojzku, ty seš hrdina, víš to? Bez tebe by náš obchůdek vyletěl do luftu, víš to? No svět se spiklo, Máňo, to vím. Festival nabídl alternativní divadelní počiny, černé komedie, pohádky i mrazivou utopii George Orwella. I díky tomu bohatý program přilákal velký počet návštěvníků. A hlavně máme velkou radost toho, že festival Otevřeno se vybudoval na chomutovské kulturní scéně své místo, že návštěvníci se vracejí, máme postřehy, že se těší, že sledují, co je za program. A tak to je takový to poděkování a myslím si, že i kolegové, kteří opravdu si to ty 3 dny nebo 4 dny odpracují takovým tím maximálním tempem a úsilím, tak vidí, že to má smysl. A Otevřeno bylo během festivalu také pro děti. Dopoledne závěrečného dne patřilo dětským hrám a to nejen pro soutěžící celoroční hry Rodinné zápolení.